Ještě nic. A už jste tam, přátelé, už můžete pozdravit diváky. Nazdar. Zdravíme. Nechci pozdravit diváky. Ano, nechci pozdravit diváky. Dobrý, děkuji. Jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Oslavujte Hospodina, neboť je dobrý. Chvalte Hospodina, neboť je dobrý. Zpívejte Hospodinu, neboť je dobrý. Skrze Krista našeho Pána. Vítám vás na bohoslužbách slovy proroka Zachariáše. Vyzývá i nás.
jásej se, sionská dcero. Dcero jeruzalemská, propukni v hlahol. Hle, přichází k tobě tvůj král, spravedlivý a zachráněný. Pokořený jede na oslu, na oslátku, na osličí mláděti. Amen. Posaďme se a tyto květno nedělní motivy pak vyspívejme v písni 272. Thank you.
paníče Hospodine, Bože Abrahamův, Izákův, Jákobův, náš milostivý Otče Ježíši Kristu, děkujeme ti za tento den, děkujeme ti za další den, který můžeme prožít s tebou. Tak ho můžeme prožít tak, aby měl smysl. Děkujeme ti za další den, ve kterém můžeme poznávat tvoji vůli, ve kterém se můžeme zase o kousek blíž přiblížit Božímu království, o kousek víc ho zažívat už teď tady mezi námi. Děkujeme ti, Pane Ježíši Kriste, synu Davidu, že jsi vjel o květné neděli do Jeruzaléma. A tak se připojíme k těm volajícím zástupům a voláme s nimi Hosana, synu Davidovu. A víme, že Hosana znamená smiluj se, když o tvé smilování prosíme. Buď s námi zde, tak při těchto bohoslužbách a přijď jako pán pánu a král králu i na všechna další místa, kde se ještě dnes, kde bude zvěstovat evangelium. Dávej se poznávat jako ten, který přicházíš tam, kde už lidé ztrácí naději, jako ten, který přicházíš tam, kde lidé nevědí, kudy dál. Jako ten, který přichází do lidských starostí, do lidského neporozumění a zmatku. Přijď, Pane, mezi nás a promluv. Dej zaznít svému slovu a dej nám svého svatého ducha, abychom tvé slovo slyšeli a přijali. Tobě, Bože, Otče i Synu i Duchu Svatý, buď sláva na věky věků. Amen. První čtení nám rozepře křídla od té květné neděle, kterou jsme začali, až k Ježíšovu výslechu před Pilátem, čteme v Matoušově evangeliu v 27. kapitole, Matouš 27. kapitola, prvních 26 veršů. Když bylo ráno, tedy již v pátek ráno, uradili se všichni velekněží a starší lidu proti Ježíšovi, že ho připraví o život. Spoutali ho a odvedli a vydali vladaři Pilátovi. Když Jidáš, který ho zradil, viděl, že Ježíše odsoudili, pocítil výčitky svědomí. Vrátil 30 stříbrných velekněžím a starším a řekl, zhřešil jsem, zradili jsem nevinnou krev. Ale oni odpověděli, co je nám potom, to je tvoje věc. A on odhodil ty peníze v krámě a utekl, šel a oběsil se. Velekněží sebrali peníze a řekli, není dovoleno dát je do chrámové pokladny, je to odměna za krev. Uradili se tedy a koupili za ně pole hrnčířovo k pohřbívání cizinců. Proto se to pole jmenuje pole krve až do dnes. A tak se splnilo, co je řečeno ústy proroka Jeremiáše. Vzali 30 stříbrných cenu člověka, na kterou ho ocenili synové Izraele, a dali ji za pole hrnčířovo, jak jim přicházal Hospodin. A Ježíš byl postaven před vladaře. Vladař mu položil otázku, ty jsi král Židů? Ježíš odpověděl, ty sám to říkáš. Na žaloby velekněží a starších nic neodpovídal. Tu mu řekl Pilát, neslyšíš, co všechno proti tobě svědčí? On mu však neodpověděl ani na jedinou věc, takže se vladař velice divil. O svátcích měl vladař ve zvyku propouštět zástupu jednoho vězně, kterého si přáli. Tehdy tam měli pověstného vězně jménem Barabáš. Když se zástupy shromáždili, řekl jim tedy Pilát, koho vám mám propustit? Barabáše nebo Ježíše zvaného Mesiáš. Věděl totiž, že mu ho vydali ze zášti. Když seděl na soudné stolici, poslala k němu jeho žena se vzkazem, nezačínej si nic s tím spravedlivým, dnes mě kvůli němu pronásledovali zlé sny. Velekněží a starší však přiměli zástup, aby si vyžádali Barabáše a Ježíše zahubili. Vladař jim řekl, koho s vám z těch dvou mám propustit a oni volali Barabáše. Pilát jim řekl, co tedy mám učinit s Ježíšem zvaným Mesiáš, všichni volali ukřižovat. Namítli jim, čeho se vlastně dopustil. Ale oni ještě víc křičeli ukřižovat. Když Pilát viděl, že nic nepořídí, ale že pozdvižení je čím dál větší, omyl si před rukama zástupu ruce a pravil, já nejsem vinen krví tohoto člověka, je to vaše věc. A však lid mu odpověděl, krev jeho na nás a na naše děti. Tu jim propustil Barabáše a Ježíše dal zbičovat a vydal ho, aby byl ukřižován. Tolik slova v prvního čtení. Můžete se posadit. Bratři a sestry, o křest v našem sboru pořádal Jan Kolda. Slova ukřižovat
národy, křtíce je ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého, učíce je zachovávat i všecko, což jsem kvůli přikázal vám. A aj já s vámi jsem po všechny dny až do skonání světa. Předstup tedy, milí bratře, před shromážděný sbor k přijetí křtu. Honzo, ten příběh z Evangelia, chtěl bych se mu krátce věnovat, je plný záporných postav. Velekněží a starší liduti se smluvili, že připraví Ježíše o život. Pak využijí, možná zneužijí Jidáše, kterého ale, ať je jeho motivace jakákoliv, nelze považovat za kladného hrdinu. Pak Pilát se hraje trpnou a trapnou roli zmanipulovaného státního úředníka, který nenajde odvahu zepřít se špinavosti. Pak je tu dav, který si vyřve Ježíšovu smrt, ale je předpřipravený, podplacený, zmanipulovaný velekněží. A mezi vším tím zlem stojí Ježíš, který mlčí. Jediný spravedlivý, který rozumí špinavým intrikám církevní hierarchie, ví o Pilátově krutosti, mnohokrát stál tváří v tvář shromáženým zástupům, ví, jak snadno je takový dav odplatitelný, ovlivnitelný na tu či onu stranu. Tak tam stojí a je jediný, kdo by v tu situaci mohl ještě nějak změnit, zvrátit, kdo by mohl prokázat svoji nevinu. Kdo by mohl spolupracovat s Pilátem? Pilát měl s veleradou napjaté vztahy. Kdyby s ním pán Ježíš spolupracoval, našli by společnou řeč a nějak by to překazili, ten odsuzující ortel. Ježíš by si zachránil život. A on tam stojí a mlčí. A stojí za to si připomenout, že někde na pozadí toho mlčení zní dávné Izajášovo proroctví o jakémsi muži bolestí. 600 let před Kristem Izajáš prorokuje, že Hospodin si povolá svého služebníka, ale bude to muž bolestí, který byl trápen, pokořil se, ústa neotevřel, jako beránek vedený na porážku, jako ovce před stříhači, zůstal němý, ústa neotevřel. A byl zadržen a vzat na soud. A pak to pokračuje tím, že zemře a skončí v hrobě, ačkoliv se nedopustil násilí, v jeho ústech nebylo lsti. A prorok nenechává čtenáře na pochybách, proč se to děje. Tenhle boží služebník, říká prorok, byl proklán pro naši nevěrnost, zmučen pro naši nepravost, trestání snášel pro náš pokoj. Jeho jizvami jsme my uzdraveni. Všichni jsme bloudili jako ovce, jej Hospodin postihl pro nepravost nás všech. Položil svůj život v oběť za vinu. Tím, co on zakusí, získá služebník spravedlnost mnohým, jejich nepravosti on na sebe vezme. Tenhle ten úkol vzít na sebe naše nepravosti, moje, tvoje, nás všech, na sebe Pán Ježíš vzal. On jediný byl bezhříšný a tak je unese. Kdokoliv jiný, kdo by sám stanul před Božím soudem, neměl by šanci obstát. Vždycky by tam stál jenom kvůli těm svým vlastním vinám. Ta malá či větší selhání v náboženském či občanském životě nás provází každého, každý den. Znovu a znovu to musíme vyznávat. To, co zní před večeří Páně, že nejsme hodni, aby Ježíš vešel pod naši střechu a čekat na to Boží slovo, které nám zvěstuje, že naše hříchy jsou nám odpuštěny pro Kristovu prolitou krev. Ten Ježíš jediný neměl žádný svůj hřích a tak jeho krev může hříchy nás ostatních vyvážit. Mohli bychom to naformulovat, tehdy Pán Ježíš před lidmi mlčel, i když věděl, že na něj proto dopadne trest, abychom my před Bohem mohli bez obav mluvit a nazývat ho otcem, protože víme, že ani ten zasloužený trest už na nás nedopadne. Naše viny nám byly odpuštěny. To je velikonoční zvěst. Pro mě, pro tebe zvěst každé neděle, každého křesťanského shromáždění, že v Kristu Ježíši je cesta k odpuštění vin pro každého a každému Pán Ježíš říká, kdo ke mně přijde, toho nevyženu. Apoštol Petr vyzval lid o letnicích, pokání čiňte a pokřti se jeden každý z vás ve jménu Ježíše Krista na odpuštění hříchů a přijmete dar Ducha Svatého. Milí bratře, tato apoštolská výzva se před tvým křtem obrací teď na tebe. Když vyznáš svoji víru a budeš pokřtěn v Kristovo jméno, stane se ti tato svátost znamením a pečetí odpuštění hříchů, zasazením do těla Kristova, obnovy Duchem Svatým. Já se tě ptám, odpověď na tyhle otázky. Věříš, že tě Kristus vytrhl z moci hříchu a smrti? Přenesl tě do nového věku? Jestliže ano,
Chceš být pokřtěn v naději, že tě Kristus při svém příchodu přijme do své slávy? Jestliže ano, odpověz chci. A budeš svůj křest dosvědčovat zápasem se silami starého věku? Jestliže tomu tak je, odpověz ano, s pomocí Ducha Svatého. Ano, s pomocí Ducha Svatého. Prosím, povstaňme a vyznejme společně svoji víru slovy apoštolského vyznání. Věřím Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jen se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Sestoupil do pekel, třetího dne vstál z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí na pravici Boha, Otce všemohoucího, odtud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím Ducha Svatého, svatou církev obecnou, svatých obcování, hříchu odpuštění, těla z mrtvých vzkříšení a život věčný. Amen. Pane Ježíši Kriste, přijmi tohoto svého služebníka, ať se mu ve křtu dostane odpuštění hříchu i znovu zrození z Ducha Svatého, aby zemřel hříchu a žil spravedlnosti. Dej, ať přijme plnost tvé milosti a zůstane navždy ve svazku tvého lidu. Amen. Přijmi tedy věřícím srdcem křest svatý. Jane Václave, křtím tě ve jméno Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Bůh tě neurčil k tomu, abys propadl jeho hněvu, nýbrž abys došel spásy skrze našeho Pána Ježíše Krista. On zemřel za tebe, abys ty, ať živý či zemřelý, žil spolu s ním. A poprosím bratra, akorát je tu. Tady dostáváš Boží slovo v krásném balení. Čti ho, syp se Božím slovem, a když něčemu nebudeš rozumět, tak proto máš společenství, aby jsme ti pomohli. Ať se ti říct. Slyšíme se všech modlitbě. Všemohoucí a nejmilostivější Bože, děkujeme ti, že jsi připojil Honzu do své církve. Žehnej mu. Bohatě na něj vylejvej svého svatého ducha. Dej mu podíl na rozmanitosti tvých duchovních darů, ať přijímá stále větší bohatství z Krista, do něhož byl zasazen, a ať v něm zůstává. Ochraňuj ho před pokušením, vyzbrojuj ho, aby vedl dobrý boj. Zachovej ho ve své lásce, ve své službě až do konce a učin to, aby nám všem byl jeho křest požehnán. Amen. Posaďme se a budeme zpívat píseň. Aha, já jsem jednu přeskočil, tím pádem rovnou tu. Já jsem přeskočil píseň. Rybečka, buďte rádi, že ji nemusíte snít. Takže píseň se bude promítat, jste na plátno. Já poprosím, jestli zhasnete velká světla. Umíte-li tleskat tlesky? Co štěř Bajček, který křiš? Sláva! Sám, proč pak bych se bál, to je svatá vůle,
všichni prosím zadním chodem odchází a malí do apsidy a velcí do Evenu. Dobře se to jmenuje. A, E, jak je to důležité. Vstaňte, slyšení slov taktéž Matoušova evangelia, ale 26. kapitoly, základem pro 27. základem pro dnešní kázání z Matoušova evangelia z 27. kapitoly bude Matouš 26, prvních 13 veršů. Ježíš řekl svým učedníkům: víte, že za dva dny budou Velikonoce a syn člověka bude vydán, aby byl ukřižován. Tehdy se sešli velekněží a starší lidu ve dvoře velekněze, který se jmenoval Kajfáš, a uradili se, že se Ježíš je zmocnil listí a že ho zabijí. Říkali, jen ne při svátečním shromážení, aby se lid nebouřil. Když byl Ježíš v Betanii v domě Šimona Malomocného, přišla za ním žena, která měla alabastrovou nádobku drahocenného oleje a vylila ji na jeho hlavu, jak seděl u stolu. Když to viděli učedníci, hněvali se. Nač taková ztráta, mohlo se to prodat za mnoho peněz a vydat chudým. Ježíš to spozoroval a řekl jim, proč trápíte tu ženu? Vykonala na mě dobrý skutek. Vždyť chudé máte stále kolem sebe, mne však nemáte stále. Když vylila ten olej na mé tělo, učinila to k mému pohřbu. Amen pravím vám, všude po celém světě, kde bude kázáno toto evangelium, bude se mluvit na její památku o tom, co ona učinila. Tolik slova písma. Bratři a sestry, slavíme květnou neděli. Už ta první píseň obsahovala klasické motivy, tak jak zněli v introitu ze Zachariášova proroctví, ten Ježíš na oslátku vyjíždí do Jeruzaléma, pláště na cestě, palmové ratolesti, všechno to volání Hosana synu Davidovu, známe to. Tímhletím začíná poslední týden Ježíšova putování v tomto těle. A popisuje ho 21. kapitola Matoušova evangelie. A my se scházíme dnes, a pak se tady sejdeme až na Velký pátek, ale velkopáteční příběh se odehrává 27. kapitole. Takže 22, 23, 24, 25, 26, těm pěti zcela přeskočeným kapitolám se dostáváme jistě tu a tam, ale víceméně náhodou v průběhu církevního roku. Na řadu motivů z nich se vlastně nedostane vůbec. A z těch ostatních si zřetelně uvědomíme tu souvislost posledního velikonočního týdne asi jen u poslední večeře. Jinak to pro nás budou osamocené příběhy, ve kterých tu souvislost s Ježíšovým blížícím se utrpením vlastně vůbec nepostřehne. A taky tenhle ten příběh o pomazání v Betanii je nám nejspíš víceméně povědomý. S různými odchylkami ho nalezneme i v dalších evangeliích. A tak se přesuňme do Betanie, do domu jakéhosi Šimona Malomocného. To je velikonoční týden. Přes den je Pán Ježíš uprostřed zástupu toho narvaného velikonočního Jeruzaléma, kde se scházel až milion poutníků. Ale na noc není kde najít místo k noclehu. A tak stejně jako spousta dalších poutníků, buď odejde na Oliveckou horu, vyspat se někam pod strom, anebo někam do okolních lesníček. Jako kdyby probíhala nějaká akce na Pražském hradě a člověk by si řekl, tak fajn, kdo na hradě mě nikdo přespat nenechá, ale můžu se vyspat na Petříně, někde pod stromem, anebo mám známé někde na Břevnově, v Košířích, na Smíchově u Smíchovského nádraží. To jsou tak ty 3 kilometry, které dělily centrum Jeruzaléma a Betanii. Ale spíše než kde je Ježíš, je teď zásadní, kdy, jaké, že jsme to době. Ježíš řekl svým učedníkům,
víte, že za 2 dny jsou Velikonoce, syn člověka bude vydán, aby byl ukřižován. V rámci toho Matoušova vyprávění je středa velikonočního týdne. Tedy už zítra večer bude Ježíš zatčen a pozítří zemře. A on to ví. A říká to učeníkům. A teď jde o to, abychom na to nezapomenuli my. Protože to tomu příběhu dává úplně nový rozměr, jakýsi náboj naléhavosti. Co nebude řečeno či uděláno teď, tak už dost možná nebude řečeno a uděláno nikdy. A to, co řečeno a uděláno bude, nese v sobě pečeť jakéhosi odkazu, posledního vzkazu, něčeho opravdu závažného. Jen si to představte, co byste si tak řekli, jak byste se k sobě chovali, kdybyste věděli, že ten druhý už brzy zemře. Že máte před sebou poslední 2 dny společného rozhovoru. Ježíš takhle to říká učeníkům, že to víte. Za 2 dny jsou Velikonoce. Syn člověka bude vydán, aby byl ukřižován. A v této situaci teď za Ježíšem přichází jakási žena. Tváří v tvář Ježíšovu výroku, že všude po celém světě, kde bude kázáno toto evangelium, bude se mluvit na její památku o tom, co ona učinila. Je poněkud ironické, že Matouš ani neuvede její jméno. Díky evangelistu Janovi víme, že to byla Marie, sestra Marty a Lazara. Ale Matouš, Marek i Lukáš ten příběh opisují a vypadá to, že to Marijino jméno už nikdo z nich neznal. A ani za nějaký bližší popis jim ta Marie nestála. Přišla za ním žena. Toť vše. Nádoba byla alabastrová, olej je drahocený. Tyhle podrobnosti jim zazníku stály. Ale ta žena je definovaná tou nádobou a olejem. Tohle je prostě nějaká ženská. To, co udělala, popisují všichni evangelisté velmi podobně. Tou strašlivě drahou voňavkou teď polévá Ježíši. Čin naprosto bláznivý. Čin naprosto neužitečný, nepraktický, postrádající jakýkoliv smysl, a tohle je jasné všem okolo, to rozhořčení učedníků má nepopíratelnou logiku. A navíc oni hovoří vlastně velmi zbožně, však si to z té církvi představme, oni ty peníze nechtějí pro sebe, vždyť ty peníze mohly být rozdány chudým. Kdyby ta žena přišla a tu neporušenou alabastrovou nádobku s drahocenným olejem položila panu Ježíši k nohám a řekla, to je dar, tím já podporuji tvé učení, tvoji práci, tvé poslání, to by určitě s vděčností přijali, určitě by ji pochválili. A přesně podle toho svého původního plánu ten drahocenný olej by prodali a peníze by rozdali chudým, použili by to na charitu, na diakonii. A jistě by si řekli, ano, to je vzorná a zbožná žena, takové není co vytknout. Ale ona jednala jinak. Měla alabastrovou nádobku drahocenného oleje a vylila ji na jeho hlavu, jak seděl u stolu. Což to není ztráta? Nemohlo za to být mnoho peněz, které se mohly rozdat chudým? No jistě, že mohlo. Učedníci se hněvají. Leč Ježíšův přístup je právě opačný. Ne, že se té ženy zastane, co jí trápíte, on jí dokonce pochválí. Za co? A teď pozor. Zdaleka není podstatné to samotné pomazání k pohřbu. To je až příliš očividně Ježíšova improvizace, aktuální interpretace, která uspokojí touhu učedník po nějakém formálně logickém zdůvodnění. To není motivace té ženy. Pán Ježíši pak, myslím, víc šlo s tím motivem pohřbu, aby vyjádřil, jak málo času ještě spolu budou moct prožít. A jinak už s tím motivem pomazání k pohřbu evangelista vůbec nebude pracovat a nikde se ten motiv už dál neobjeví. Vidím to tak, že tady jde vlastně jen a pouze o to, že ta žena je prostě v tu chvíli na Ježíšově straně. Tam, kde náboženský establishment selhal, velerada a zákonnice smluvili, že Ježíše zabijí, Ježíšovi nejbližší selžou v následující hodinách, tak ta Marie s rozbitou alabastrovou nádobkou je jediným člověkem, který pán Ježíši vyjadřuje svoji podporu. Vždyť je to šílená situace, ve které pán Ježíš je. A nikomu to nedochází. O jeho smrti je už rozhodnuto a on to ví. On to učedníkům říká.
potřeba nechat zlikvidovat a budou ochotní proto vydat dost peněz na uplacení Jidáše i davu, který si pod okny Pilátova paláce pak vyřve Ježíšovu smrt. Pilát se ukáže jako pragmatik, kterému nestojí záchrana života jednoho nevinného žida za riziko bouří ve svátečním Jeruzalémě a učedníci se do jednoho rozprchnou. V Getsemanech nechají Ježíše opuštěného, dokonce přes jeho výslovnou prosbu zůstaňte se mnou. A to, že zapře jen Petr, je hádám dáno jen tím, že ostatní utekli dost daleko a do toho petrovského pokušení zapřít se vůbec nedostali. Otře, Ježíšově nevině veřejně svědčí vlastně jen Jidáš, když pochopil, že zradil nevinnou krev a oběsil se. Co může v tuhle chvíli Marie pro pána Ježíše udělat? Nic. Může s ním prostě být. Může ho neopustit. Může mu dát najevo, že ho má ráda. A přesně tohle udělal. Neřekla ani slovo, ale Pán Ježíši porozumí. Oceňuje tu, která udělala bláznivý skutek. Protože oceňuje ten vztah, který ona má k němu. Ten správný vztah. Prostě ho v tu chvíli nenechala samotného. Nebyla jako všichni ostatní proti němu či vedle něj, ale byla s ním a byla tu pro něj. A to, jak konkrétně to projevila, to je v tuhle chvíli podružné. Stojí tu Marie s rozbitou alabastrovou nádobkou, nepraktická a bláznivá Marie, která udělala nesmyslnou a neužitečnou potrhlost. A je to ta jediná, která v téhle šílené situaci dokázala být Pánu Ježíši na mísu. Ona jediná dala najevo, že za Pánem Ježíšem stojí. A je v téhle té naprosto mezní situaci zoufale osamocená a zoufale nepochopená. Připomnělo mi to Alenku v říši divů z jednoho filmového zpracování. Malá Alenka se ptá tatínka, myslíš si, že jsem se zbláznil? A ona to říká, že to tak. Jsi cvapá, mimo, potrhlice. Ale něco ti povím, to ti je nejlepší slovo. Teď je Marie ta nejlepší. Z pohledu těch moudrých uvážení se zbláznila, je cvakla, je mimo, je potrhlice. Leč je psáno, nejde na to, na co se dívá člověk, člověk se dívá na to, co má před očima, Hospodin hledí na srdce. Pán Ježíš vždycky jedná přiměřeně té konkrétní situaci. Rozumí aktuálním souvislostem. Dívá se na srdce, nejedná podle šablonovitého myšlení, ale ten postoj srdce ho zajímá. Dívá se na vztahy, které lidé mají k němu, k lidem kolem sebe, k tomu, co mají. A tak v tuhle chvíli pomine tu šablonu, obecný vzorec jednání, který je dobrý jako šablona, že majetek tu máme pro pomoc bližní. Zajímá se o to podstatnější, o Marijino srdce. Tak se zajímá o to jedno jediné. O to, že ho Marie má ráda. Že dala najevo, že o ní stojí. Že je pro ní vzácný. A proto ji Pán Ježíš oceňuje tak vysoko. Amen, amen, pravím, všude po celém světě, kde bude kázáno evangelium, bude se mluvit na její památku o tom, co ona učinila. Protože když se zvěstuje evangelium, tak je to přece zvěst o lásce. Úplně nejhlouběji je obsahem evangelia to, že Bůh miloval svět. A na základě tohoto svého lásky plného vztahu k nám, lidem poslal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. A na to pak navazuje, že máme-li my co činit, abychom měli podíl na tom věčném životě, tak to všechno stojí a padá s tím, že milujeme Boha celým svým srdcem, celou svou duší, celou svou myslí a bližní milujeme právě tak, jako milujeme sebe samé. A pak ve třetím sledu, po Bohu, po lidé, je to právě tak s věcmi. Nezáleží na tom, kolik máš. Záleží na vztahu. Když je to alabastrová nádobka s drahocenným olejem v ceně ročního příjmu, to není nic marnotratného na tom takovou věc mít někde doma v obývání. Roky. Když v té nádobce, v její vzácnosti a ceně, není uvězněno tvé srdce. Když její vlastnictví nezabrání v projevu lásky k bližnímu či k Bohu. Znovu a znovu mi to vyskakuje z jednotlivých příběhů v evangeliu.
to, na co hledí Bůh, je postoj našeho srdce, jsou to naše vztahy. To vnější chování to jen ilustruje, vysvětluje. Na tom, jak jednáme, se ty postoje srdce ukáží. A jsou-li ty postoje dobré, pak se to Pánu Bohu líbí a nevadí, že budeme v očích světa cvaklí, mimo, potrvnice. A času je málo. Snad ne jako u Marie a Ježíše, ale ani tak není ho na světě. Dost možná je nejvyšší čas dát Bohu i těm kolem nás najevo, že nejsme proti ním, nejsme vedle nich, ale že jsme s nimi. Krátkém prostoru přemýšlení píseň 380. Thank you.
řekněte prosím ohlášení. Příští bohoslužby budou na Velký pátek, tedy 19. dubna v 17 hodin. Budou s vysluhováním svaté večeře Páně a kázat bude náš bratr farář. Dnes byl křtem do společenství Kristova připojen Jan Václav Polda. Srdečně ho vítáme. Zborový týden v úterý je od 8. modlitevní setkání, od 7. čtení a od 9. hodin setkání rodičů s dětmi. Děkujeme za první vlaštovky, které se zapsaly do tabulky na nástěnce v Evenu. Ve středu od 17 hodin jsou práce na skalkách u kostela. Děkujeme všem, co přišli a zapojili se, práce neubývá. Není třeba si brát žádné zahradnické náčiní, na toto setkání plynule navazuje od 18 hodin sederová večeře, na kterou se již bohužel nelze přihlásit, protože bychom se do Evenu nevešli. Tím pádem biblická hodina bude až další týden, tedy po Velikonocích. V pátek vzhledem k velkopátečním bohoslužbám a výpravě dorostů nebude žádný další program. Velkopáteční bohoslužby můžete případně sledovat i doma, z Kobylis v rozhlase a z Nymburka v televizi. A neselžely technika, přenášíme vranické bohoslužby na internetu. Po skončení bohoslužeb proběhne tradiční kavárna. Všichni jste zváni na kávu, čaj, něco menšího na zub a hlavně na společným rozhovorům zde v Evenu. Zpěváci, kteří doprovodí velikonoční bohoslužby v našem sboru, se schází krátce po bohoslužbách. A teď si nejsem jistá, jestli v apsidě. Apsidě. Výborně. Dnes ve 13 hodin jsou malí i velcí zváni do kulturního centra Novodvorská, což je hned naproti zastávce sídliště Novodvorská. Proběhne zde program pro malé i velké, jmenuje se to Velikonoce z Prahu 4. Těšit se můžete na folklorní skupiny ze Slovenska, Ukrajiny, Srbska, Bulharska, na ruské dětské divadlo Krásný Sarafán s pohádkou Sněhurka i na pražskou vokálně instrumentální skupinu Ignis. Program bude jako vždy prokládán duchovním slovem a to je i důvod, proč je tento program v ohláškách, neboť kolem 3. hodiny se ke slovu dostane i náš bratr farář Pechár a plakátek o programu máte na nástěnce. Dále vás chceme pozvat na rodinný výlet s nedělkou 5. května. Začíná se tady v kostele Bráníku a po společném obědě se vyráží na letiště Točná. Plakátek bude viset na nástěnce. V apsidě jsou knihy, které jste laskavě zapůjčili na výstavu při vděčné vzpomínce na bratra Richarda. Prosíme, vemte si je opět domů. Pokud chcete, obrázky mohou klidně ještě nějaký čas zůstat, ale knihy už tam zabírají místo. Při vycházení z kostela si můžete vzít dnešní kázání, když tak chvilku vydržte, než přikopírujeme. A teď jsem to ztratila. Jo, a stále i taky letáky Jeronýmovy jednoty si můžete vzít. Budeme je hlásit, dokud si jich alespoň podstatnou část nerozeberete. Tak je to výhruška. Od nás tímto jsou necky na věci, které sbíráme pro azylový dům Diakonie. Seznam toho, co je potřeba, visí stále na nástěnce. Dnešní sbírka je určena na potřeby sboru a teď má ještě slovo kurátor. Milí a vážení, já bych vám jenom chtěl říct, že bratr farář měl narozeniny a že bychom mu rádi po bohoslužbách předali takový malý dárek, takže nechci, aby to bylo součástí bohoslužebného shromáždění tady toho času, tak kdybyste potom zůstali sedět, až zazní závěrečné požehnání a pak to proběhne. Děkuji vám. Ještě připomínám, že je také při odchodu možnost si posledních pár tisků časopisu Brána. A pokud nikdo nic nemá k ohlášení, a prosím. Zkoušky
důležitý životní krok. Ještě někdo? Prosím. Křič. Když jste to řekli na mikrofon, myslíme taky na naše maturanty, kteří to mají těžké, opravdu, na modlitbách. Taky se jedná o jejich budoucnost, vysoké školy, další život a tak dále. Děkuji. No, děkuji. Já jenom mění, že ve středu apsida nebude opuštěná, protože zpěváci mají mimořádnou zkoušku, tak aby náhodou se tam někdo jiný nevecpá. Dobře, takže apsida ve středu je plně obsazená a myslíme ještě na naše maturanty. Prosím. Slyším tady něco o 5. květnu, že máte někam odejít a mě je líto, 5. května budeme mít další kvíz o atentátu na Heydricha, který byl 27. května 1942. Takže a to nebude dlouho trvat, bude se zase losovat do knížku, tak na to pamatujte, že ty krávy by tady bylo téměř tolik lidí, jako je tady teď. Myslím, že není vůbec problém se souběhem těchto dvou akcí. Těšíme se na historický kvíz a vyzýváme dvojné účasti, bude to určitě velmi zajímavé a rodinný výlet se týká malých dětí s rodiči, které by historický kvíz jistě spíš rušili, takže ať si užijí výlet na točku. Pokud nemá nikdo už nic ohlášení, tak další písem je 689. Thank you.
Kriste, na tobě poznáváme, co to je láska. Tak tě prosíme, uč nás tě následovat. Tak jako ty jsi udělal první krok k nám v době, kdy jsme my ještě byli hříšní, a aniž bychom si cokoliv žádali či zasloužili, ty jsi zemřel za nás. Ty, ať my milujeme lidi kolem nás do té míry, že budeme schopni udělat ten první krok k ním. Kdy nebudeme čekat na jejich výzvy, ale sami budeme hledět k jejich srdci a rozpoznávat, co potřebují a co jim chybí. Prosíme tě o tvého svatého ducha, abychom měli tu tvoji schopnost hledět lidem k srdci. Abychom měli tu schopnost rozpoznávat jejich motivy, přání a touhy. Prosíme, dej, ať se dokážeme milovat navzájem, jako ty miluješ nás a celý tento svět. Dávej nám poznávat, že času je málo. Vždyť tvůj příchod může nastat kterýmkoliv okamžikem. Dej tedy, ať tento poslední čas prožijeme v pokoji a lásce, v dobrých vztazích mezi sebou. Ať to tvé království, které s tvým příchodem přijde v plnosti, už teď a tady mezi námi prožíváme. Prosíme tě o pokoji do našich vztahů s našimi nejbližšími. Prosíme tě za naše manželství, rodičovství i za naše vztahy k vlastním rodičům. Prosíme tě za vztahy k našim přátelům, známým, za všechny vztahy s těmi, které potkáváme ve výrušení dní. Pane, prozařuj je svým světlem. Prosíme tě za náš sbor, za církev, dej, ať zvěstuje evangelium. Ať zvěstuje tu radostnou zvěst o lásce, tak, jak jsme ji mohli poznat na Marii. Prosíme tě za naše město, za naši zem, za všechny, kteří mají ve svých rukou světskou moc. Prosíme tě za studenty. Za studenty na základních i na středních školách. Myslíme i na ty, kteří budou zkoušeni, i na ty, kteří je budou zkoušet. Myslíme na ty, kteří se připravují, i na ty, kteří jim s přípravami pomáhají. Pane, buď ve všech jejich starostech a potížích. Dávej pokoj do jejich životu, aby se mohli dobře připravit na ten krok, který je v životě čeká. Všechno nevyslovené pak shrnujeme do modlitby, kterou ty sám si nás naučil. Otče náš, který jsi na nebesích, posvěcej jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš je zdejší, dej nám dnes, a odpust nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva, na věky. Amen. A apoštol Pavel říká, co je světu bláznovstvím, to vyvolil Bůh, aby zahanbil moudré. A co je slabé, vyvolil Bůh, aby zahanbil silné. Tak beze strachu, že budeme před světem vypadat jako slabí či blázni, pak žijeme až do příchodu Páně a do tohoto života přijmeme požehnání. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Amen. Zakončíme písní 578.
Naopak je to prvo číslo, myslím si, že ty prvo číslo se měli slavit. A protože bratr farář má rád nejrůznější zvuky, hudební nástroje a všímá si duchovního účinku hudby na lidi a různých alikvotních tónů a podobné, tak jsme se sestrou Urbánkovou přišli na nápad, že mu prostě poskytneme nástroj, který na tvorbě alikvotních tónů je v zásadě založen. Tak, které slovo, prosím. Asi už tušíš. Já tuším. Podle velikosti je to ladění in C, což je praktické pro amatérské hudebníky a je to koncertní nástroj zvaný. Tady si to škuntuješ a je tušnice a zde máš hráčku v náhustech, který se zasazuje zde. Ještě se to pomysápej. Výpravka, palec, přítíl. Tak, chceš první rozpoksán? Je, já to chci slyšet. Chromaticky dvě oktávy, teda diatonicky. Potom. Tak. Dá si jednou. Myslím, že to ještě nějak zakomponuju. Thank you.
jo, to když tam nejsou, ale já říkám, když tam nejste vy a jako ze tří oblastí vy vedenci, tak to prostě jsou dvě třetiny těch, co to táhnou, no a my to nezachráníme, že? Jako, protože to je moc málo, jako. Já jsem z toho zase špatný. Vy jste jako ženský to utáhlo, ale vlastně ne. Hodně vlastně to dá základu hromadě. Já to budu na práta kazit. A nebo teda nebudeme kazit, ale protože třeba ani nedospívají, tak tam se ztrácí prostě. Já jsem minule zpíval chvilku tenorku bas, nebo jsem hrál tenorový čelo a občas jsem basem basím dal první dvě nohy v nástupu. Thank you.
jako většina z těch, co tady probíhlo na plátně, to bylo to, a jinak nic jiného nemá. To jsou asi ještě starší z našich mužáky, tak se bylo nějak bylo sem, kde tady slyšel. Vy jste Adelci darovali takový ty věci přepálený na celý s Vánočíkem, Rejkart na Vánočíkem na video. Tak zdroj je tady, my to máme na hardy, my to máme taky na hardy. Ale Leoš má,
už jsem mimo. On teď může, to on to s tím vystříhá. Hlasově. Ne, on to s tím vystříhá, to je jedno.